I v rodině a jako opravdu v té nejbližší mám lidi, kteří dezinformace konzumují a já se na rovinu přiznám, že tady nemám úplně konstruktivní přístup, já neumím prostě sedět klidně a trpělivě. Já jsem v těch debatách často velice sprostý a často z nich velice rychle utíkám, což rozhodně není konstruktivní přístup a nikomu bych nedoporučoval ho dělat, ale mám pocit, že se mi celkem daří mluvit k těm mým publikům. Bohužel ti lidé, kteří dezinformace konzumují, tak to není publikum, ke kterému já umím mluvit. Lež tak intuitivně vnímáme jako něco osobního, jo? Že to vlastně patří jednomu konkrétnímu člověku. Ty dezinformace jsou opravdu jako masově produkované a šířené skrze stovky a tisíce, desetitisíce kanálů. To téma dezinformací, propagandy, informační konfrontace bychom našli po staletí. To tady existuje stále. Ten nový element, ten začal s ukrajinskou revolucí důstojnosti na konci roku 2013 a začátku roku 2014. V té době Rusové spustili něco, co generál NATO Breedlov nazval nejúžasnějším informačním blitzkriegem, který jsme kdy v historii viděli. Akorát, že ten blitzkrieg nikdy nepřestal. Čímž nechci říct, že Rusko jako nešířilo dezinformace předtím. Určitě existuje takový slavný případ bronzového vojáka 2007 v Estonsku, který se extrémně podobal té naší soše Koněva v Praze 6. Ale byly to spíš jako ojedinělé incidenty. A to, co přišlo vlastně s tou revolucí v Ukrajině a s tou anexí Krymu, to je to dennodenní chrlení dezinformací skrze desítky a desítky různých kanálů. Začalo rokem 2014. Určitě Rusko není jediný hráč, ale je daleko největší a daleko nejefektivnější. To nejsou jenom ty slavní trolové na sociálních sítích. Začíná to opravdu úplně na tom nejvyšším patře v Kremlu. Celá ruská vláda, včetně všech ambasád na celém světě, šíří dezinformace. Celá armáda je zapojená do šíření dezinformací. Všechny 3 tajné služby, státní média, měli bychom jim spíš říkat kvazimédia, pseudomédia, protože to se skutečnou novinařinou nemá absolutně nic společného. A celá tato informační armáda chrlí dennodenně množství dezinformací skrze všechny možné kanály, nejenom skrze ta tradiční média, televizi, tisk, rádio, ale skrze internet, sociální sítě, řetězové maily, chatovací platformy typu Telegram, WhatsApp, Viber. Ruská novinářka z Petrohradu Lyudmila Savčuk infiltrovala právě tu trolí fabriku v Petrohradě, tehdy ještě v Savuškině ulici, teďka už je na větším místě s větší plochou a více lidmi. A díky ní vlastně máme spoustu svědectví o tom, jako, co se tam odehrávalo. Že tam jsou snad 12hodinové šichty, že tam je plat poměrně nadstandardní na ruské poměry, že tam máte jednotlivá regionální oddělení. Někteří lidé jsou zodpovědní za šíření těch dezinformací v ruském jazyce, jiní jsou zodpovědní za šíření dezinformací v anglickém jazyce. Máme takové jako drobné anekdoty toho, jak třeba fungují na sociálních sítích, že ten jeden člověk se tváří, jako že debatuje sám se sebou a že prostě vykopne tezi, někdo mu ji jakože zpochybní a on ji právě triumfálně vyvrátí a tím ta informace získá ještě více na přesvědčivosti. Takže občas jako celé ty konverzace jsou vlastně jako podle skripta vymysleného v té trolí farmě. Dost velká práce jejich je vlastně dehonestování nebo osobní útoky na lidi, kteří dělají něco, co se Rusku nelíbí, ať už to jsou teda skuteční novináři nebo aktivisté prodemokratičtí třeba, nebo ten fond boje proti korupci Alexeje Navalného. Ludmila popisovala den, kdy zabili Borise Němcova. Ona byla zrovna v té trolí fabrice. Takže se jako zavolali všichni na jedno místo a teďka neděláte nic jiného, děláte jenom Borise Němcova celý den. Tak. Tahle parta bude říkat, že ho zabila ruská opozice, aby obvinili Putina. Tahle parta bude říkat, že ho zabili Ukrajinci, aby obvinili Putina. Tahle parta bude říkat, že ho zabili Američani, aby obvinili Putina. A tohle je taková
docela typická taktika, kterou Rusko volí vždycky, když se potřebuje vylhat z nějaké nepříjemné situace. Typicky MH17, Skripal, Navalny, Changošvili v Berlíně. Snaží se ne šířit jednu verzi události, aby vás přesvědčili o jedné verzi události. Snaží se šířit co nejvíc verzí událostí, aby vás přesvědčili, že těch verzí je příliš mnoho a každý říká něco jiného a nemůžeme vědět, kde je pravda. Jedna taková možná zajímavá metoda těch dezinformátorů, když v Sovětském svazu přemýšleli nad tím, jak diskreditovat katolickou církev, tak nešli prostě po katolické církvi jako celku, ale vybrali si papeže. Čili vy se snažíte jakoby ten spor vždycky do někoho personifikovat. Podobně pokud se snažíte atakovat Spojené státy, hodně se vám vyplatí atakovat Baracka Obamu, nebo teda poté Joea Bidena. Určitě v Evropě jako velmi oblíbeným terčem dezinformátorů byla Angela Merkel. Dezinformace opravdu stojí životy. My jsme tady přece měli případ toho penzisty Baldy, který byl ochotný ohrozit životy dalších lidí kvůli tomu, že uvěřil nějakým dezinformacím. Podobný případ byl ve Spojených státech, ta kauza Pizzagate, údajná pedofilní konspirace v jedné pizzerii ve Washingtonu. Edgar Welsh několik set kilometrů jel do té pizzerie a začal tam střílet z pušky, protože jako chtěl zachránit ty děti proti té konspiraci. A není to jenom vlastně u tady těch poblouzněných jedinců, kteří se rozhodnou páchat něco, co se fakt dá nazvat teroristický čin. Podívejme se na dezinformace o covidu. Ty bez pochyby musely stát desítky, stovky, možná spíš tisíce životů lidí. Nevíme kolik, ale to, že někteří lidé byli skutečně ochotní pít bělidlo jako na to, aby se léčili, to je prostě šílené. Timothy Snyder, americký historik v knížce Cesta k nesvobodě, dokumentuje, jak ti ruští vojáci, kteří mířili na Donbas v roce 2014, citovali dezinformace z oficiální ruské propagandy, že tam jdou kvůli tomu, že Ukrajinci vraždí malé děti. To byla dezinformace o tom, že ve Slaviansku měli ukřižovat 3letého chlapečka před očima jeho matky. Nic takového se samozřejmě nikdy nestalo, ale ruská propaganda to nadšeně šířila a ti vojáci, kteří tam šli vraždit, tohle to citovali jako ten důvod. A dneska vidíme, že opět ti lidé tam jdou vraždit s tím, že musí zachránit Evropu před tím zlým nacismem a fašismem a vlastně ubránit se té americké invazi, která se chystá každým týdnem. Určitě, co se týče dezinformací a přístupu k těm dezinformačním portálům nebo jednotlivým dezinformátorům, určitě jsem zastánce i toho tvrdého přístupu. Čímž neznamená, že jako nezastávám i ten jakoby měkký přístup, že musíme vzdělávat, musíme upozorňovat, ale myslím si, že tohle do té škály řešení musí patřit. Máme zákony o podněcování k násilí, máme zákony o podněcování k nenávisti, máme zákony o pomluvě a myslím si, že třeba využívat tady ty zákony. A kdybychom jich využívali dost, tak já mám skoro pocit, že těch portálů už pak jako právě moc neuvidíme. To, co se šíří právě na tady těch dezinformačních portálech velmi často, je naprosto čistý rasismus, podněcování k nenávisti, podněcování k násilí, šíření poplašné zprávy. Jo. Vláda se vás snaží zabít očkováním. Jako, co jiného je poplašná zpráva? Jako. Jsem poměrně přesvědčen, že to nejlepší, co můžeme udělat, je jako zabránit tomu, aby se vůbec ta dezinformace do toho mozku dostala, protože v momentě, kdy on se vám tomu už dostane, tak je jako extrémně, ale extrémně těžké toho člověka přesvědčit, že se mýlil. Jeden kamarád, Todd Leventhal, který tuhletu práci vlastně dělal ve Spojených státech, to takový veterán toho boje proti sovětským a pak ruským dezinformacím. Tak on vlastně popisoval jeden experiment, kde do New Yorku přivedli lidi, kteří věřili, že to 11. září bylo nějaké spiknutí, výmysl, konspirace. Chodili s nimi po těch místech, jako kde se to stalo, nechali je mluvit s těmi hasiči, kteří ten den zasahovali, s pozůstalými po těch zemřelých. A efekt byl, že přesvědčili jsme takový jednoho z 8 nebo 10, nevím kolik lidí tam přivedli. A že i ten člověk vlastně, když se pak vrátil do toho svého informačního prostředí, tak stejně se pak vrátil jako k té své původní pozici. Takže mám pocit, že v momentě, kdy ta dezinformace ten mozek infikuje, tak už je to extrémně, ale extrémně těžké.
Jak s tím bojovat? Myslím si, že opravdu nejlepší cesta je jako vzdělávat se v tom, poučit se o tom, vědět, jak právě tady ty triky, ať už těch lidí, kteří se vás snaží přesvědčit ke koupi auta, které nepotřebujete, anebo kteří se vás snaží přesvědčit o lži, jaké triky používají, být na ně připravený. To je určitě věc, kterou můžu každému jenom doporučit. Hodí se to nejenom na informační prostor, hodí se to i na běžný život.